paid my dues. Time after time, I did my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I made a few. Ale já to potřebuji. Nechceš, dobrý.
teďka ven, to nevadí. No. Jo. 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 Co vám dávám teď by řekni, co ty vysokýho? Možná tu basu, no. Basu teda, a tak bude na vás blbě koukat, no. Takhle se to potřebuješ. Takhle basa od limonády, jasný. Ne, dobrý, ne. Už bylo vysoké. Ne, mě nevíš se, od piva bylo vysoké, protože od piva je o 5 cm vyšší. To musí je to hledaný. Nechci se začít v půl osmý, prej. To bude možná lepší, jestli se jdou lidi. Vůbec nechme pát. Když lidi se jdou nadšený z toho. Srpoče! Ty kone. Jo, ty by se mohli uvařit, dobře, víš. Takhle. Tu máš. Takhle. Jestli tam toho kolik chceš. Tohle to fakt flátí takhle, jo. Ty to máš, jak to máš nový? Ještě se dělá to nebojí. No, ještě tu redukci, jo. To dá, bude určitě. Když tak tam flátí jednu nebo dvě, jak budeš potřebovat, jo? Jo. Už to je jedna nebo dvě, jak chceš. Jo. A něco jsou potřeba dvě, na něco jedna. Mě bude stačit na to jedna. Tady máš, aby si mohl taky do toho kecat. Tam si to flagneš do jedný. To já kecat nebudu, takže by lidi kličel. On no, on si nebudu mít. Nebudu mít párky, nebo. Tady máme to. Jo. Tady máš, tohle to můžu odnes. Nestane se nic zvláštního, tady je to málo kecený. Jedině Luděk. To byste se tady pohoršovali, kdybyste to slyšeli, proto ho nepíháte, už jsem zvolil. Jedině Luděk. Jde. Raz, dva, jedna, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zelené by to mělo být, zelené. Tak dejte tady do rohu nějakého panáčka, ať tam zkazuje něco. Marka, vole, my. Máš tu mlíčko? Ježišmarja, ty nevíš, že je mlíčko. Kafe si udělá, krám, budu pohledat já. Já si udělám kafe, přinesu si mlíčko, zaplatím si to a můžu vypadnout. Bože lidi, ty vole, to vidíte. Jo. Jo. Ty nevíš, že jsou cigára. To už je, a já si dám srdek. Srdek. A bez toho ten zuby. Jo, já si dám srdek. To je Thank you.
se na to nemůžete, aby to nebylo po celou noci, víš tak? Jo, aby byli co nejkratší cestou, aby byli co nejkratší cestou, víš? Karlik přišel, Jirka přišel. Kultovní Filip. On maká. A já teď čekám na kultovní. A jsi tam fakt nevíde slyšet, hele. Jsi se nadával, no? Jsi se nebyl spokojen? Ahoj. Kde je? Kde je Andrej? Kde je Andrej? Jenom radnici. Tak ani to ještě trakuj. No. Tak Davídku, ano. Co čekáš od dnešního večera? No tak čekám výbornou zábavu, dobrý pivo, dobrý jídlo a... Dobrý lidi hlavně. To předpokládám, je základ. Jako když jsme tady my, tak tady nemůžou být špatný lidi. No a uvidíme nějaký pěkný záběry, no. Tak pane Hampa, jestli čekáte od dnešního večera, na co jste připravený? Ještě, já nejsem žádný řečník, prostě víš, to je dobře 20 let už a teď se mě bude ptát po 20 let. Já bych to doplnil, pan Hampa je připravený na kuřecí stehna. Kuřecí stehna. Dobrý pivo a zábavu, jako na co bychom byli připravený. Proto jsme. My se připravujeme na neděli. Ano, my se připravujeme na neděli. Pane Hampa, co očekáváte od dnešního večera? Kdyby někdo zaplatil úplatu. Tak co očekáváte od dnešního večera? Ježišmarja, co očekávám? Spoustu zábavy, spoustu perfektních střihů na elektronickou tušku. To myslím, že máš elektronickou tušku, a jí doma nenašel. Tady je připravená. No paráda. Budou tam vidět i moje zákroky. Jedinečný. No božský teda. Pak nemám na co si stěžovat. Hlavně ty brutální. Ty brutality, hele, tam budou vidět. Jako od těch žlutých, jak nás řežou, vy. No ty vado. Hele, žádnou úctu nemají ty žlutí, ale tady od toho si slibuju teda perfektní organizace je tady. Za Karel platí dneska tam. Samozřejmě. Dobrý pívečko, aby bylo, to tady je, no a samozřejmě tady bude nějaká bašta taky, ne? Já jsem nežral dva dny, ale. Tak Jirko, co očekáváš od dnešního večera? 20 let, už očekávám, že uvidím nějakou akci červených. Já myslím, že... Tak jsem se dneska došel. Tak Karliku, co očekáváš od dnešního večera? Tak perfektní zábavu, ne? A hlavně, jestli přijde Jarek, tak je radost. Martine, tak co očekáváš od dnešního večera? Aleši, za ty se mě popá tím pivou. Víš, co říkal Olda? Nevím. Že to za mě prvního zaplatí.
nejlepší hláška je... Míro, Míro, krátká anketa na úvod. Co očekáváš od dnešního večera? To se vítězství červených jako vždycky. No. Jak se ti to nezná? Tak Zindo, co očekáváš od dnešního večera? No, že se hezky požeru. Ale Max, díku. Díku, víš si, pardon, že se ti to nikdy nepovedlo. Zindo, vítáme tě tady. Čau. Zindo, ahoj. Ale Zindo, přes chvilkou si dal Alešovi kola, ale jaký ho podmerný. Ale on ti to nepustí. A to si říkala. To ti nepustí znova, to nezopakuju, rozumíš? Já jsem tam měl jeden druhý základ. To, hele, já jsem přišel na to. Aleš, hele, počkej, já jsem na to přišel. Aleš pouští ty naše krásný gólový akce a ty naše zákroky. Před tím, než začne oficiální schůze a rozborka. A potom přijde a pak uvidíš ty vole. Šub, hele, 11:15. Ty vole, kvapil, jak tam klečí a brečí v bráně, ty vole. Hrozný, ty vole. Takhle si z nás dělají prdel. Luďko, oni to s Jirkou vystříhává. Já jsem zvědavý na to disco, ty vole, tam jsou jenom jejich akce. Tak tam nasadili, jak je velené a pak nic. Ne, já říkám, Jirko, tady je docela dobrá akce. Tvůj táta dává gol, Erka, to vyndáme. Já říkám, aspoň jeden jim tam necháme. Play tak dobře, jeden jo. To bude ten před chvilkou, ne? Předtím byl zápas, že jsme tam červený vola snad. Já nevím, co tam lidi je do zápasy. No, je to hrozný, já to říkám, se stříhali. Ale Marera, nebo Maneira. Maneira. A oni, když už cítí, ale že na nás nemají, jo. Tak si přeskupěj mančaf, ty vole, jo. V tu ránu si pozvou tamhle, vole, z hospozej na čokopopou na černu, ty vole. Ze šlapání z posily, dva profiky, ty vole. A dva z Bežovic, no, profiky. A dva z Bežovic. Ale ty zvali taky, já jsem nemohl. Na zdarokane! Chceme k tomu udělat se nějakou hezkou krabičku, aby to byla pěkná památka. Ještě se to neviděli. Počkej, jestli to bude opravdu tak, že jste si tam namixovali ty vaše, tak to si kupte vy. Já bych si pak vzal tu jenom tu krabičku, ty jo. To dívko si tam nechte, jo. Já krabičku a pustím si tam třeba, vole, já nevím, vole. Zabáty, vole. Zabáty, pohádku. Aleši, hele, a lidi tam budou jako normální takhle, jo. Protože já co mám to DVDčko, pánové, hele, Luděk je bráně, ty vole. Tvoje chyba je jich, ale tohle bude asi to nejdůležitější z toho asi celýho. Tak tam by měly být jenom ty naše vítězství, ale v pohárech, že jo? To je jasné. Liga mistrů. Milý kopalisti z Květinice, já jsem o vás taky nevěděl, stejně tak jako velká část lidu fotbalového v České republice. Teď už vím a slykám, protože už 20 let držíte spolu, 20 let vaše Liga Květinice z 1991 funguje a prý bez jakékoliv pauzy. Takže to zaslouží opravdu hlubokou poklonu. Předpokládám, že taky nemládnete. O to je to cennější, protože se dovedu představit, nemám taky starý kosti.
jaký to je takhle listopadu, nebo někdy v březnu, když mrzne, když je zima, když je pláto, tak to velká legrace není, že to všechno koušet a je to dobře. Mimochodem, dostal se takové jako, že se o jednoho vašeho hráči, jistého pana Pachtu, zajímají prý i zajímavé kluby, tak byste dopadli jako Pilař Kozma. Protože prý zájem je velký. Já doufám, že se vám bude dařit i v příštích sezónách, že přežijete rok 2050, no a třeba se tam někde potkáme u vás. Mějte se fajn. Děkuji, pane Bosáku, můžu ještě jednu malinkou otázečku. Máte určitě hrozně nabitý program, máte někdy čas si pro si taky zahrát fotbal na pláci s kamarády? No, tak já pořád hrám, hraju za Unión Strašnice a tam hraju za Bčkové, jako starý Mazák, učíme tam, že se tím kolegu malý kopat, že hrám na kresný Přebor, aby za chvíličku mohli ještě pivo, co se vlastně to kopat za Ačko pláci. Pak máme ještě takový manžel, který to Real pod Praha. Jsou kluci jako Štíři a zajímavý lidi jako Ivan Trojan a David Jomotej a další. Myslíme, že jsme vstupovali po republice v rámci Charity, protože vyděláváme nějaký projekt, jako jsme členický domov nebo nějaký nemocnice. Nebereme si my žádný peníze, všechno se nechává na ten pohodlý účel, ale zatím už se nám docela daří a hlavně, to je nějaký manšel, je tak neprobrává. Počíná se, my jsme na souboji. Jo, jsem to s nějakým kreativním potextem, aby se dělalo nějaký špitál nebo něco takového. Dobře, já vám strašně moc děkuju a mějte se krásně, co vám v práci daří. Vy se mějte dobrý pan. Legenda, tyjo, je to legenda. Jak hráli? Ty vole, jo. Nevíš, jak hraje Keza, ale Kvino. Ale tak si nejde. No, nevíš, jak hráli. Dokud je to teplý. Já nemůžu, tady víš se na mě, ty tady kdy hodně se tak. Tři a to bude. Sežeru celý kůže. Zítra budeš ty. To kůže má jenom 200 hrát. Měli to vypěhat. Ne, fakt. To je jako nechci zvedat. To by byla škoda. Vince najeste a tu neděli pořádně. Nejlepší z toho chlesnou. Ale jak přijde ten dědeček doktorovi? Pane doktore, tak jsem prostě týden nebyl na záchodě na malý straně, vůbec mi to nejde močit. Pak se slíkněte, podíváme se na to. Ale dědečku, teď vy tam máte uzel. Ježišpane, já jsem použil koupit chleba. Já se kvapuji morbid. Tak zbytově na náhrobku je napsáno. Zde leží moje manželka. Já odpočívám doma v pokoji. Ale nekoukali jste na to, nikdo není dokonalý. No. Ale sejde se protestant, křesťan a žid. A teďko si promluvají, kdy vlastně začíná život. Tak křesťan říká, tak život začíná zrozením, že oni se narodí. Těch jsem o to tímkou. Protestant říká, ne. Život začíná už početky. A žid mluví dál. Život začíná v 50, když jsou děti dospělí a odejde vám manželka. Člověče, ještě o chvíli. Něco na to bude. Bylo to dobré? To už se mě netýkal. Já mám zatím 4 piva. To bylo švih míro! Tak ještě 2. Já taky, ale to akorát. Žádnýho panáka, to nejde. Takový pravdivý a... Mírovi jsme to už řekli. Ale...
happy. Ale všechno. Máme tady jedné zvířat pro zdená. To máš je Luboš. Jo, já vím, ale perfektní, perfektní, nemá chybu. Se těším, jak to v neděli vyběhá. Ale jestli si chcete řeknout, budu se Martine, co říkáš na legendu, že přišla? Legenda je dobrý. Aspoň zástupce paktu musí tady být, aspoň jde. Jinak to jde. Jarek tak pro Jardu. Ale kde se vlady šmejde, měl si přijít, kusit se tě do každého trošky, oni se nepřišel. A musíš říct, kdo to říkáš, vole. Jarku mi jde. Bratrovi. Bratrovi se Šimonimu. Měl tam krásný proslov. A ještě tam bude mít video, který se líbí, jak mám pražení. Ještě jste byli celý starý na Gorillu. No jistě. Luboši, bylo to výborný. No, to je dobře, že mám chutnalo. Ale to paní domácí, já jenom víš co. Jak se to říká, já jenom zavírám a odvírám chlíbek, když se krmili kuřata. František Dobrota. František Dobrota. Rodák z blízké vesnice. No. Zasadil to kole. Všechno, co mu řekla babička. No, vlastně to je Frajíček. Jednu starou babičku. Ludku, to byl základ. To byl na efekt, na šoket. Hej, Mario. To bylo profesionální. Jsem připravený, jo. Dobře. Čerte, sedni na bubek a jede. Stačí si policajti. Tak, ticho. Thank you.
Materiálně dalších 20 let. Cože? Materiálně dalších 20 let. To je bude něco přes 50. No to už jsme pomalu končit za žlutý. Já budu ještě 20 let nezbíhat. Na mě bratrský hotel, aby byl pozorný hřiště, jenom jsem to je dobrý triko, to je na druhou hodí. Co? S tebou musím mě rozhovat, kameru. Vedeš mi za 20 let. Jak říkáš ty? Žlutý byli starý. A červený pak převzali nějaký mladý. A my si děláme modrý dres. To, co by si nám řekl, Peťo, na ten tvůj klípek? Líbil se ti? Jo, mě líbil.
a na ten Jardy. Co? Na ten klípek o Jardovi. To byl taky pěkný. A celkový tady to, gala večer. Vynikají. Že by to chtělo, aby Bludoci vyhrávali, viď? No to bych chtěl, a příští rok vyhráme to nejmí. Čerti, ale hele, začali jste pátým, čtvrtým, třetím místem, tak příště už by to chtělo finále, viď? To by chtělo s Bulldogem. No tak manažer musí poskládat lepší tým, ne? A manažer musí skládat golmana. No kdyby si chtěl, abych o jedno věděl. No a jmenuje se Karlo Prokopec. Ne, jmenuje se Karlo Santana. Karlo Santana, to nechci to. Martine, tak musíme dát fotku. Žlutej, já, ty, Jirka a Karel. Jo, hele. To jsem dáš. I kdyby si měl umrznout, no. Tak jo, tak čerte, tak jak se ti to dneska líbí? Zahodě. Líbí se ti to, jo? Jo, tak jak se ti líbil videoklip? Výborná zábava. Že ty rád jde do Polska, se Šmicrem. Tak Martin, jak to zhodno dneska? Bude to super, ne, to je jako vždycky, viď? Začátek, dalších 20 let, ty baro, no, to se mi říká. Ráda. Super. Karliku, tak to zhodno. Máš kredit? No to jsme vyhrali, no. On nemá kredit. Tak to zhodno ten dnešní večer. Gala večer je výborný, akorát, že mě staríci odsoudili, tak... Mě odsoudili? Budu žlutý trest, no. Starouze. Já to budu řezat. Jsme vyhrali na ty penalty. A Jirka, jak se to líbí dneska? Chytám oca! Je to super, akorát mi to bylo žlutek tady. Že jsou přesile červený. Tak si to víc žlutek. On nevidí penalty, bako. Věděli bym přeslavený. Čerče se. Pěkně nám, že bude jaký vytvář. Prej toho, prej. Já říkám, když to tady zacálujete, tak se ho můžete Karola na 2000 půjčit. Řekne, ne, pej, radši budou mít lučka. Legenda. A Sparta v hokeji první je formule první černé, to se nám to líbí. Ani že jste řekl, že to mám sebrat 7 bodů. Dobré, baráč, komu to budeme mušet? Piráti rytíři, ty. Sparta, černá jako Jarda, no, ale tím je potřeba, že jsme se bavili, že to je to, Kolik podepisuje kontrakt?